Nové radary ve Slaném instalovali prozatím na dvou místech. Vedení města přitom vybíralo z podstatně více lokalit, na které upozornili sami obyvatelé. Nakonec rozhodla tvrdá data a zkušební měření rychlosti. Že jsme udělali statistická měření na šesti místech ve městě a nakonec jsme vybrali ulici Dukelských hrdinů a ulici Pražská. Jsou vybrány právě proto, že tam dochází opravdu k největšímu porušování rychlosti. Už první dny to potvrdili, včetně rekordního překročení povolené 50. -ky. Bohužel máme i rekordmana, ta rychlost je okolo 100 km za hodinu, což už vlastně není obyčejná pokuta, ale správní řízení a ten člověk si to zapamatuje. Stejně tak si to ovšem zapamatují ostatní informaci. O pokutě totiž dostanou v řádu dnů od okamžiku, kdy jejich jízdu radar zachytí. Že my jsme zavedli vlastně automatický systém, kdy ty radary vlastně velmi rychle odesílají pokuty, takže do tří-4 dnů ten člověk tu pokutu obdrží, aby si potom dával na tu svoji rychlost pozor. Vybírání, pokut přitom nebylo hlavním důvodem pro zavedení nového systému, klíčové bylo sklidnění dopravy na kritických místech a přechodech. Na dvou ulicích proto zůstanou radary minimálně několik měsíců. Budou tam do té doby dokovat, budou potřeba, nicméně my počítáme s tím, že budeme dále vytipovávat lokality ve městě a ty radary nebudou pořád na jednom místě, ale budou to své stanoviště měnit právě podle toho, jak v té lokalitě dlouho potřeba budou. Za dva radary, včetně jejich ročního provozu a napojení na automatické rozesílání, pokud zaplatilo staný 2 miliony korun. Jak se to odrazí v chování motoristů, ukáží přitom už následující dny a týdny.